Jmenuji se Jakub Svirák, je mi 32, pocházím z Plzně. Já jsem vlastní blbostí skočil do vody a nebylo jí tam moc. Takže mám přerušenou míchu mezi 5. a 6. krčním obratlem. Já myslím, že je to lepší, když si ten úraz člověk udělá sám. Že se s tím asi snáz vyrovná, než kdybych, já nevím, kdyby mi někdo naboural v autě. Jako chvilku to trvalo, řeknu rok třeba, nebo 3/4 roku, ale no, člověk má v nemocnici na přemýšlení času dost. Sehnat si práci pro mě nebylo úplně zas tak složitý, vzhledem k tomu, že jsem ve firmě, v které pracuji, teď pracoval před úrazem a nějak jsme se dohodli poměrně dobře, že si mi vzali zpátky a jejich vstřícný přístup byl úplně úžasný. Pracuji tady teď na vozíčku v podstatě 2,5 roku. Pracuji tady jako datový analytik a zpracovávám data ohledně v podstatě personálního poradenství. To, že tady začal pracovat, mu pomohlo, že je mezi lidma a všichni jsme se snažili ho tady přivítat. Já doufám, že tady je rád. A myslím si, že je hodně dobrý vozíčkáře zapojovat do pracovních procesů už jenom kvůli tomu prostředí. Podobně, že nemusí být sami někde třeba doma jenom. Já si myslím, že práce je hlavně vhodný doplněk k nějaké rehabilitaci vlastní, k tomu, aby mozek zůstal v činnosti, aby člověk nelenivěl jenom doma, pohyboval se mezi lidma a mohl nějak navazovat víceméně nějaký sociální kontakty taky jako. Pro ty lidi na vozíčku, který práci intenzivně hledají a nemůžou ji najít, tak snad jenom ať vytrvají. Myslím, že se jim to vrátí právě na spoustě nových vztazích, který díky práci můžou najít a být navíc ještě prospěšný jak sám sobě, tak nějaký společnosti.